Jana Horvátová, ředitelka Muzea romské kultury. Jano, je to symbolika, jak silná v tomto místě, v tomhle čase, teď? Je to silná symbolika, to určitě, protože lety navíc byly velmi mediálně probírány, už vlastně minimálně od toho roku 94 a pak hodně 98 a další roky. Takže je to symbol. Byť ta důležitost je podobná jako v Hodoníně u Kunštátu, ale lety jsou známější symbol a navíc tady byl teda ten nedůstojný vepřín, což bylo opravdu hrozně špatně, takže i jeho likvidace a navíc vykoupení vepřina byla drahá záležitost. Ta demolice potom, tam jsme ušetřili 10x, jsme to udělali levněji, než vlastně bylo původně plánovaný, ale že se podařilo teda odkoupit ten vepřin, tak to opravdu byla velká věc. Jaká je to zpráva do romské komunity a vůbec do české společnosti? Je to naděje, že by se věci mohly začít hýbat, protože vidíme, že musíme postupovat krok po kroku, nemůžeme čekat všechno hned. Lety trvaly skoro 30 let a podobně dlouhá je naše snaha zařadit romské téma dějin a kultury Romů do výuky základních škol a středních škol. A věřím tomu, když tedy do roka mají proběhnout už aktualizace rámcových vzdělávacích programů, že se to konečně také podaří. A potom ruku v ruce tyto věci mohou pomoci zmáhat ty další, to znamená hlavně ty zažité stereotypy majority ve vztahu k romské menšině. A do té české společnosti, to je to, co možná jste řekla, ale k těm Romům samotným? No a k Romům samotným určitě je to taky důležitá možnost poznat ty svoje dějiny, protože Romové tuto možnost ve školách opravdu nemají. Jsou odkázáni jenom na ústní vzpomínky svých pamětníků, kteří vlastně už také vlastně nejsou prakticky mezi námi. Takže i Romové potřebují systémově v rámci našeho vzdělávání, systému vzdělávání, se dozvídat o svých dějinách. Jedna věc na tomhle místě je, že nebo je tady jedna věc, kterou třeba Čeněk Růžička úplně nebyl souzněný. Jsou to ty plíšky, jsou to ty jména napsané na tom chodníku, že by se nemělo šlapat vlastně po těch jménech. Je to věc, kterou on i zmiňoval, tak se na to chci zeptat. Proč to takhle dopadlo, jak to dopadlo? No, je to tak, že Čeněk byl s námi v porotě, když jsme vybrali tento vítězný návrh, jehož součástí je chodník pochozí s těmi nerezovými paprsky se jmény vězněných. Pro Čeňka i pro mě bylo v určitou chvíli vlastně překvapením, když se zjistilo, jak úzké ty paprsky budou. Takže já jsem si potom vzala opravdu velmi na starost a muzeum do toho muselo přispět 2 miliony korun ze svého vlastního rozpočtu, že ty paprsky jsme zvětšili. Takže věřím, že toto poselství Čeňka Růžičky jsme naplnili a udělali pro to maximum. Promiňte, možná se zeptám znova. On s tím nesouhlasil a spousta lidí s tím taky nesouhlasí. Je to jinak. Je to jinak. Čeněk Růžička společně s námi vybral tento návrh, čili on věděl, co má tady být. To se mu také líbilo, vlastně ten pochozí chodník s těmi jmény těch vězněných. To opravdu byl vítězný návrh, ale proti vysoutěženému vítěznému návrhu Muzeum romské kultury zajistilo z vlastního rozpočtu, že ten jeden paprsek s tím jménem a velikost písma je větší. Opravdu nás to stálo 2 miliony, takže to bylo to, o co on stál a to se nám podařilo. Ale víte, že ty zmínky tady jsou, je to třeba i od pana Murky a od dalších lidí, kteří to nevnímají jako důstojné. Nemyslím si to, protože to je podle mě zmatení, to je opravdu asi nějaká fáma, protože toto byl ten náš boj, abychom paprsky zvětšili. A společně jsme se tady sešli i s přeživšími, i s architektonickým dozorem, což je právě teda Florida Jan Sulzer, kteří tento návrh, již návrh se realizuje. A 16. května jsme společně tady i s paní Hauerovou, za pana Hauera, který už nežil, s Janou Kokijovou, Rudolfem Murkou, tak jsme společně vybojovali to, že opravdu ten paprsek bude této velikosti a že muzeum teda bude muset zaplatit ze svého rozpočtu. Dobře. Tak toto je.